před použitím stůj blízko. Pěkný. To je voli. Voli. Pane Braš, jste to vy? Jak se ti tam houpe? Myslíš, že je to legrace? Přepadli mě v kanceláři, přinesli mě sem v pytli, vyslýchali mě. Potom mě... Oni... Co? Vzali mi můj monokl. Chápu. Mapa, voli. Co ta mapa? O, lečuký má, ale koho to zajímá? Koho to zajímá? Ano, pamatuju si, co se stalo ještě než jí sebral. Je to na ostrově nazývaném Dinky, není to odsud daleko. Kdyby si mě sem nedostal, mohli jsme ukrást loď a jet tam. Vím, kdo ukradl tvůj monokl. Dredd to ukradl. Věděl jsem to. Vždycky mi záviděl můj intelektuální vzhled. Mohl by si, prosím tě, přestat s tím nepříjemným houpáním. Promiň. Dobře, nehýbej se, rozbiju ty dveře. Co? Jsi praštěnej? Jdi najít ten klíč. Pravděpodobně ho má u trůnu dole v hale. Jdu najít klíč. Dobře. Tohle se nedá otevřít. Pařící se párečky. Takhle to fungovat nebude. Takhle to fungovat nebude. Brush Tribu. Konečně ti spadla klec. Prohledával jsem každý ostrov. Proplul všechny moře. A teď si můj. Co mi o sobě řekneš? Largo. Ano pane, Lčaku pane. Vezmi Gajbrašev dolů do Mučírny a připrav zdroj. A
Máš skutečně hromadu problémů, Kajdra Šitej Bunte. Teď, když patříš mně, zaplatíš za všechno, co jsi mi udělal. Hej, co si dát takhle malý okořeněný pivko? Jen tak, mezi přáteli. Mlčte, je tu ještě jedna víc bolestivá věc, než být skříšen z mrtvých a nacpán do hnijícího těla. Víš, která to je? Právě ta, která se stane teď tobě. Co si takhle o tom promluvit? Vidíš dusy, až to pálí jde pro vás. Pytel spadne na dýchadlo. Pak se to natlakuje, vystřelí kulku, která se odrazí od pánve, potom od štítu za mnou, narazí do dalšího štítu a konečně prostřelí zelený balón. Až balón bouchne, způsobí to, že páka spadne. O otočí kolečky na řetězovým kole. A pošle vám dolů do hrdce s kyselinou. Já? Víš, co se pak stane? Potom vezmu vaše kosti, stále živé a plné bolesti, a přidělám je k židli. Nazvu to moje věznící židle. Každé ráno se posadím a budu poslouchat váš šef. Nějaké otázky? Kdo se stal prezidentem v roce 1956? Božena Němcová. Jaké je tajemství Opičího ostrova? Všechno odhalíš za moment. Proč adventury stojí tak moc? Už mě štvou vaše první otázky. Připravte se na smrt. Neřekl mi, co potom udělá se mnou. Zřejmě budeš pohovka. Chlapče, teď mám v krku trochu těsno. Hej, koukej, kam pliveš. Co se tu děje? Láko, zapal svíčku. Kankráš utekl, najdi je. Lečuk teď musí být pěkně naštvaný. Uf. Hej, Voli. Ano? Kde to jsme? Dobrá otázka. Svatý skunku. Jau! O pár hodin později.